Takže ahoj, zdravím vás u nového videa. Asi si říkáš, že se nacházím. Tak stojím tady a tamhle je zaparkovaná moje motorka. Už jsem tady natáčel pár videí, jak jdu do skateparku na motorce a pak pojezdíme a máme tady konečně zpátky, takže jdu vám ukázat, co všechno mám s sebou. Takže tady máme krásně moji motorku 125 a tady v tom bagu se nachází moje koloběžka. Už jsem to v minulých videích ukazoval, prostě jenom rozeberte koloběžku, dáte ji dovnitř a můžete si to dát na záda. No a tohle je všechno, co potřebuju, takže já si jdu vzít helmu, vezmu si GoPro a jedeme směr skateparku, jest nad lesy. Takže doufám, že tam bude toho dost vidět. Mám teda helmu na hlavě, tak už mám zapnutou navigaci směr skateparku, je snad lesy. Vyrážíme a jdeme si natočit cestu. Tak jo, takže doufám, že mě aspoň trošku slyšet přes tu helmu a všechno. A jedeme, jedeme. Konečně fakt takhle krásně hezky, už začalo krásně jaro, takže... A hlavně jdeme jezdit s mým bráchou, takže to bude fakt super. Ach jo, to jsem si vybral teda čas. Máme nějakých 3:30 odpoledne, takže moc ideální čas na to projíždět Prahou fakt není. Jižní spojka úplně narvaná, ale úplně narvaná. Ach ta doprava v Praze, ach ta doprava v Praze. Tak, menší pitstop na benzínce a pokračujeme dále, let's go. Máme natankováno a pokračujeme dále, jsem tam za nějakých 10 minut, takže sice je sluníčko, ale stejně ten vítr je fakt studený na té motorce furt. Ale je to hustý, že prostě do skateparku můžu dojet takhle, s koloběžkou na zádech, jedeme, jedeme. Tak a jedeme dále. Zase stojíme v koloně. Ujezd nad lesy. Čau. Nepozdravil zpátky. Tak, už nás skoro jsme. Tady doleva. Hele. Koho pak tady máme? Čau. Čau, jak se máme? Jsi na videu. To jsme se tady dobře potkali. Tak to je hustý. Tak já to jdu zaparkovat a jdeme do skateparku. A Tomáši, skatepark. Jdeme jezdit. Já si musím poskládat koloběžku, ale ještě. Jo, takže už jsme tady ve skateparku a teď už jediný, co mi zbývá udělat, tak je vzít tadyhle můj scooterback, vyndat z toho koloběžku, řídítka, deska, nezbýte se toho bát. No a teď už to jenom poskládám a můžeme jít jezdit, je to takhle jednoduchý, je to skvělý, že se takhle můžu dojít do toho skateparku. Konečně máme na to počasí, takže na motorce non-stop a to bude teda poskládat a jdeme začít jezdit, let's get it. Pas. Srovnáme řídítka pořádně. Máme to ready a já jdu vzít GoPro a jdeme se nějak zahřát. Yes. Tak jo, než si dáme nějaký rozježďovací serky a kombíčka takhle z GoPro. A začneme tady na railech. Dám si tady nějaký downboardko, uvidíme, jestli to pojede. Let's go, downboardko. Musíme se pořádně zahřát, jsem úplně zmrzlej z té motorky. Takže to chvilku bude trvat, než kdyby jsem přijel hezky autobusem. Začneme tady v boulu. Máme tady lip grind. Backlip. Tady dáme nose blunt. Protože toho nebyl, fake kick is grind. Tak a už jdeme na nějaký tričky, pořádný. Tak dáme si nějaký overhead, dáme si třeba brief flip nejdřív. Dáme si brief whip. Ježišmarja, co mi je? Brief whip tam nějak nepadnul teda. Tady dáme si ještě jeden pokus, teďkon to dám. A teď? Dobrý. A zakončíme to hezky flarem. Flare. Furt se jenom zahříbáme. Ale mě se tady v tom skateparku nebyl tak rok podle mě určitě. Takže ono to chvilku bude trvat, jestli na to zvyknu. Takže Farmox, Telvip. Hej, Telvip přes pinu. A Telvip rádiusu. No, Telvip tady, krásně. Telvipová sérka. Tak, už začíná trošku proudit krev do těla. Takže už tam začnou padat trošku lepší tričky, doufám. Jdeme tam dát už něco trošku lepšího. Rewind, double whip. Tady, triple whip. Kurňa, to byl odklad. Nevadí, hej, opo barbar. Ale ruce mám furt zmrzlý teda. Ty jo, já chci udělat jenom 3 tady přes pinu, omlouvám, udělám 4. Selfiečko a to vyfotím, jo? Jo. Pohoda, kluci. Teďka bych to viděl, že trošku přitvrdíme. A baterka v rádiusu. Rovnou si dáme další sérku. A double heel tady mám přes spinu. Jo, a teďka rovnou dáme i ten rail. Ježiš.
Normálně mi všechny rally jedou, vždycky, ale tady to nějak nejede, nevím proč. Jasně, tak pojďte. Dobrý? Jo, jasně, v pohodě. Hezká, děkuju moc, moc to ocením. Tak, tady to máš. Co jdeš dělat? Rebutter. V čem? Co za ním? Tak já ti to natočím, počkej. Flip! Tak a to mi jde prej Brie Butter Cup. Hezky, ale. Vidím. Brie Butter Cup. Hezky. Nejlíp, nejlíp. Tak to mě přivádí k tomu, že si zkusíme co nejvyšší flare v tom zadním rádiusu. Tak uvidíme, jak to dopadne. Funbox. Já. Jsem nezvládnul přeskočky spiny. Spina a flare. Dobrý. Snažil jsem se. Možná kdybych se rozjel tudy, tady odtud místo toho přes to spinu, třeba to půjde líp trošku. Rozjedu takhle. Ježiš, takhle můžu sebrat větší rychlost. Vezmi to na to GoPro, jak vysoko poletím. Tomík vám teďko vezme takhle na to GoPro, abyste viděli, jak vysoko poletím ten flare v tom rádiusu. Takže Tomíku předávám ti kameru a natočím, jak vysoko dokážu vyletět v rádiusu. Málo se letěl na coping, takže víš, už to asi úplně nepůjde. Ale nebylo to nízko, ne? To jede? Ježiš, až na placku. Se zkusím rozjet trošku víc na ten flare, jestli to bude fungovat líp. Skočíme takhle z té spiny, backflip, sem tady do té boule. To mohlo být zajímavé. Jdeme to udělat. Takže... Dejte odběr! Přesně tak, dejte odběr. Řekni to ještě jednou. Dejte odběr! No, přesně. Borec. Tak jo, jdeme na backflip. Backflip. Zahranil jsem, ale je to tam. Tak tam do toho zkusíme přidat bar spin, ale na to si budu muset zase sklopit GoPro takhle dolů. V tom gapu. Jo. Tak si rovnou pošleme ještě flip tady přes tu malou bouli. Dám to? Snad jo? Ježiš, jsem to hrozně přeškubnul. Na pohodičku. Ale tyjo, teď mě napadlo, že jak jsem dělal ten flip bar tam, tak tam byl čas ještě na druhý baro. Jdeme na to. Jau. A snad to teďkem padne. Tak snad to teďkem padne. Beru rychlost. A zase jenom jeden. Tak příští pokus už to dám. Tak teď. Ježíš Maria, na nohu jenom. Ale hezky obě nohy na desce musí zůstat. Jump. Raz, dva. Let's go. Je to tam. Feeble. Nose manual. Jede hezky. Ušeli. Ten taky jede. Moc nejede a to nejede zase. Víme, že všechny tak nějak jedou, takže můžeme začít dělat nějaký triky. Začneme tadyhle. A tady dáme rovnou 50-50. Backflip blow. Zkusíme whip rewind. To nějak nezvlád. Dáme si hang five tady přes horní část. Hang five. Uj. Po předním kolečku. A let's go. Let's go. Tady ten trik jsem moc krát v životě nedělal. Dáme si nějakou 3 žesku přes funbox. Raz, dva bar spiny. A dáme si whip. Tak to nám nějaký lepší 360 trik než jenom 2 bar spiny. Ale mě to prostě nejede ten rail. Takže jdeme na to. No. Whip bar přes spinu. Umbrella v rádiusu. Let's go. Dobrá serka, já jsem spokojený teda jako. Napijeme se a pokračujeme dále. Dávej kámo, pojď si. Dám své přes trávník. Jo. Dobře kámo, tak to rovnou zkusím taky. A že jdeme to skočit. Wow. A bar spin. Jo. A zkusíme tam poslat třeba finger whip do toho gapu. Beru rychlost. Finger whip. Yes. Pojď, dávej. Dobrý. Takže 5x zatočím deskou. A jdeme na to. Jdeme 5. 1, 2, 3, 4, 5. Triple heel přes spinu. Whip baterka v radiusu. Tady nevím už co. Chceš dát něco? To je normálně, už to video netáčím sám, ale tady kluci chtějí taky dělat tričky, tak... Prej bar spin. Ukáž? Jo. Je hezky. Jo, tak já tam taky něco dám. Tak tam dáme triple heel whip. Yes. Už jsme dělali 3-6 butter cup, tak si do toho zkusíme poslat ještě bar spin, ať to máme pořádně vybankřený ten trik. Takže první pokus. Tak příští pokus to musí padnout. Pokus číslo 2. Ježíš Maria, zase jsem to nedal. Třetí pokus. Ne. Ach jo. Co je? Pojď. Pro vás. Už je na čase to tam dát, ne? Ježíš Maria, to nejde. Co jsi to řekl, že to není reálný? Tak čum, vole. Ty vole. Ach jo. Myslíte si, že to teďko nám? Jo. Já vás nesklamu, kluci, já vás nesklamu.
Mi tam nedrží noha na tom. Ale dal jsem to jakoby skoro, no. Mi sklouzla noha z grip tapeu. Yes. To je on. Tak co je? Dobrý, dobrý. Ode to, to jsem rád. Tady ten farmbox fakt není příjemný na tady ty tři hezky, takže jsem mega spokojený. Ale ještě jsme tady dělali fakt vysoký fléry, tak teď zkusíme co nejmenší fléry tady v tom rádiusu. Bude zajímavý, jdeme na to. Právě jsem zjistil, že mám 1% na GoPro, tak musíme rychle udělat flér v co nejmenších rampách. První je tahleta, jdeme na to. Flér v tomhle. Yes, ode to. Další mega malá rampa je tahleta. Mega easy. Musíme to ještě zakončit. Ještě tady ve farmboxu musím prej. Yes. No a právě se mi bylo GoPro. Doufám, že to stihlo natočit ty fléry, co jsem tady dělal. Snad jo, snad jo. Děkuju vám moc všem za podporu, kluci, za tričky, co jste dávali. Yes, yes, yes. Díky moc tobě, že jsi sledoval video až sem. Doufám, že se vidíme brzo u dalšího. Doufám, že jsi tady to video užil. A se už to nebudu kecávat. Skatepark je za mě super, máme krásný počasí. Vidíme se příště. Čau, čau.